Plutonara de Plutão, então eu teria energia. Eu teria energia com GD. Puxa. Ale ty už jsem ztratila, protože to pořád padalo. Tady má takový modrý oblek a oči a je prostě hezká. Další Monster High, kterou jsem dostala, je Vyperin Gorgon. Dostala jsem ji za vysvědčení od mamky. Vypadá teda takto. Čekat. Vraší své oblečení, protože má na sobě laguny, šaty i boty. Má tady řetíze, který nejde sundat, ale mě to nevá. Má hezký vlasy a má takhle hady na sobě a má hrubkou kůži, to se mi líbí. A tyhle ty se nikdy neulomí asi nohy, protože ona to má strašně hezky zpevněný. A prostě hezká. Já mám na hlavu mini lehty, protože já jsem je lakovala. A když jí třeba nám dám nějaký oblečení, tak to jde stěžka, protože tam mám vzadu ty hady. Ale já ji fakt sundala nebudu. Další Monster High, kterou jsem dostala nedávno, ta byla k narozkám, protože mi teďka bylo 10 let a teda jsem ji dostala k narozkám, no a jmenuje se Dracoflaura, vypadá takto, i se stojánkem takhle vypadá, měla culík. Měla k sobě tady tu čelenku. Čekáte, já ji nasadím. Nejvíc to tuší JJ, ta čelenka. Má takovou ofinuku, má tady takovou zástěrku a ona měla k sobě hřebínek. Měla k sobě ještě jeden obraz a já nevím, kde je. Ale ten byl fakt pěkný, ten se mi líbil a měla culík. A tady to se jí dá sundovat ze zadu takhle. Tak. Další monsterka,
kterou jsem dostala. Gigi Grant. Vypadá takhle. Já jsem jí udělala takovejhle culík. A tady jsem jí takhle nechala tu ofinu. Dlouho jsem jí nechala, protože jí to sluší. Má dlouhý prsty a má hezký boty. A tady má takovýhle uši a náušnice. Má tady takový hezký oblečení, náramky. Tady, a to ji nebudu sundávat. A tady má takový znamínko. Měla k sobě tady ten hřebínek. Dále měla k sobě tady ten notýsek. Takhle vypadá, tady je to Gigi a je to anglicky. Takže mi to docela mrzí, ale na co je překládat? A anglicky umím trošku. A ještě měla k sobě kouzelnou lampu, která vypadá takto. Tady to se dá sundávat a tady to se dá otevírat. A vevnitř nic není, ale je dobře, že se to dá sundávat a zavřít a je super. Jo a tady tu Gigi jsem dostala od bráchy. A tamto jsem takovou dostala od ségry. A měla k sobě ještě mazlíčka tady toho. Ještěra. Je fialový, ale tady vypadá, že je takový. Mám je modrý, ale on je fakt fialový. Ono to jenom asi blbě zaostřuje. Tak, to je moje Gigi. Tak jí dám sem zpátky. Další byla Ebona, kterou jsme koupili zároveň i s Gigi. Vypadá takhle, ale víš to, co mě štve? Že ona nejde jí ohýbat tohleto a hýbe se jí noha, koukejte. A ona jde normálně i sundávat tady to. A to vám teďka nebudu ukazovat. A má hezký boty, fakt teda. Tleskám, protože má fakt nádherný boty, fakt teda. A je taková obyčejně oblečená a vzadu té krabice měla mít k sobě kabelku a měla jenom k sobě hřebínek. Hřebínek, to se divím, že tam dali i ten stojánek na ty vogy. A moje nejnovější, kterou jsem dostala od babičky, je Frankensteinová, která měla k sobě tohleto, takovou fajfku. Já neměla k sobě stojánek, ale mě to nevadí. A vybírala jsem si ji zároveň i Gigi a s Abby, ale dostala jsem ji až k Vánocům, k narodkám. Vypadá takhle Frankie, měla ještě culík teda a Abby od taťky a tady ta je od babičky teda, jak jsem vám říkala, a má hezký boty a podrážky. To je fakt hezký. A má i takovou sukni a tady to se mi vyhrnula já, protože mě se takhle na ní líbí. Tady takhle má takový špuntíky a má modro černo-bílý vlasy. A má takovýhle náušnice. Zaostře. Má hezkou ofinku i. Je namalovaná. Tak. A takhle ona to vlastně drží. Takhle. Neměla k sobě stojánek, ale mě to nevadí. Mám jednu dohromady 9. Vypadají nějak takto, když jsou dohromady všichni. Za co vám moje monstrální sbírka líbila? Jestli ano, dejte like, jestli ne, nic nedávejte. A taky nějaký hezký koment bych dala, jestli ještě nemáte odběr, tak na nic nečekejte a dejte odběr. Ahoj!